Ahoj, já jsem Maki a vítám další Roblox tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme po delší době, po hodně dlouhé době, Tycoon Pro 2, kdy vlastně si myslím, že obě dvě strany, jak Vendy, tak i moje, budou úplně stejné, ale to vůbec nevadí. A máme takový divný Tycoon, jmenuje se to Mochi Tycoon, kdo nevíte, tak je to takový jakoby desert sladkej. A i Venda, poprvé co Venda začíná dřív než já, ne. No to je nejlepší, takhle to má ještě, být celou dobu, že jo? Ještě budeme klikat. Pak. Jo, na začátek bohužel musíš, no, koukám no, na to. Abyste pochopili, co je to Mochi, možná si to najdete u nás v Česku, jako už to najdete, někdo dělá i takový jako varianty domácí a tak. Já jsem to nikdy teda úplně nejedla, ne, že by mě to jako lákalo, myslím si, že to je sladká bomba jako prase, ale jsou taky bochánky měkký a to, no, víc asi komentovat. Nebudu, já jsem to nikdy neměl teda. No, já říkám, že taky ne. Ani mě to jako moc neláká, já si moc na to sladký jako nejsem. Ale to vůbec nevadí, udělám i růžový. Jo, ty mám taky, no. Růžový za 10, ty už jsou lepší, ale taky i větší, že jo? Třeba už mají i nějakou příchuť. My jsme vlastně v zelený příchutím a my jsme v mače. Co je vlastně mača? Okay. To jsem taky v životě mača? Měl. Jo. Ježíš Maria, no. Já vím, že jsme pili, když jsme pochutnávali nějaký ty čaje, tak tam mača byla a to nám nechutnalo, ale někdo to má rád. Tak co to vlastně je? Je to, mám dobře, čaj? Nebo počkej. Jo, podle mě to je, jo, japonský mletý čaj, zpravidla vytvořený ze speciálního zeleného čaje. A já vím, že v Japonsku prostě z toho mají úplně totálně všechno, což nechápu proč. Jako, no. Že jsou s tím úplně posedlí. No, mně přijde, jako už i sem se to trošku jako dostává občas. Jo, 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 taky, no. Že jako různý jako příchuť třeba do mlíka, když se dělá někdo domácí mlíko, tak vím, že hodně používá tu maču pak do toho, jako aby to nějak asi ochutil, nebo nevím, nepila bych to asi. Ale každýho věc. Teďka už dělám i vanilkový bochánek, ten ještě větší, celkem za 15, tak jako taky proč ne, že jo? Já teď nevím, co je ten třetí, to je ten zelený, to je ten, jo, to je ten mača, ok, ten už mám. Jo. A já můžu mango už dělat. Ty vogo, Venda má nějak hodně peněz, to se mi nelíbí. Proč se ti to nelíbí? Takhle to má být vždycky. Ne, to nemá být, jinak budete to mít samozřejmě v popisku videjka. Myslím si, že jako asi pravděpodobně by tohle mohlo být i jako pro jednoho člověka, ale chápu, ve dvou je to vždycky takový lepší. Teda pokud se tady nezabíjí, což bych řekla, že asi možná jo. A úplně to nesnášíme. A naštěstí dobrý, všichni jsou takový jako míru milovný zatím a myslím si, že nám nic nehrozí. No jenom si říkám, na jak dlouho to bude, protože vidíš, tam mají tři patra už. Jako taky jsem viděla tam takový celkem i moderní mi přijde, že i každý to má jako vlastně do svý vlastní barvy. Oni mají modrou, protože jsou borůvka, tam jsou růžový, to je jahoda, tamhle je vanilka, což jsou takový jako do světla světlý žlutý, nebo takový, no, žlutý budeme říkat, a že by budeme mít zelenou. No, já doufám, že ty stěny budou zelený, schválně, počkej, to oddálím. Ne, nejsou, super. Ta normální. Střecha bude zelená, Vendo. Jo, dobře, aha, okej. Okay. Teď to bude až za chvilku. To bude za chvilku a vlastně jako co si budeme, teďka tady jenom čekáte, já po případě teda ještě jsem tam kliknu, sice $3 nám asi jako nic moc jako nevydělají a čekám na to, abych si mohla tady koupit za tisícovku a vlastně to je asi a jako mám to. Celý. Ty už to máš taky, co? No, vidíš, jsem klikla dostatečně. No počkej, ale teď máme teda koupený úplně všechno, takže teoreticky musíme koupit do dalšího věci patra. Kolem. Jo. Dobře, a tak já jdu kupovat věci kolem. Kolem. Sklo. Sklo. A koberec. A tady počkat, už to vidím. Já nechci kupovat ale nějakou trávu, to asi budu muset, co? Jakou trávu, to je koberec? Jo, to, ne, to bylo sklo. Já jsem tam četla trávu, že tam je. Místo glass jsem tam četla grass. Protože on je tady vepředu. Stává se. Dobře. V pohodě, to se stává, co? Já si taky myslím, občas prostě čtete něco jiného, než tam je. Stává se. Co jsi to koupil? Hele, já tady budu mít, to je socha Mochi, prosím. Jo. To zní divný, když člověk řekne, to je socha Mochi. No, je to divný. Ježíš, už tady někdo leze. Ježíš, vypadni, co je? Já nevím. Jež to, že chcípla. Nemám páru. Dobře, jsi bůh, Vendo, ona se tě dotkla a musíme koupit dveře. Ježíš, no, ty bychom měli koupit, já na ně asi budu šetřit. Jo, protože já teďka asi taky. No. A můžu koupit tady, prosím tě, katanu. Nebo tady můžu koupit granátomet, ale na melouny, prosím. Na melouny. A to se rozhodně vyplatí, už mám i dveře. Přesně tak, Maki, hele. Ježiš, co to je? Oh, to je hustý, to vypadá jak prak. Akorát s melouny. No, právě. Chudák celkem melouny. Počkej, já to můžu střídat u tebe. Počkej, skválně. Ne, já nevím, jak to blbne. Máš nějakou divnou mušku.
Je to nějaký divný, vůbec to nemůžeš jako ani mířit s tím, no, nevím. Jako, nadivím se, co si budem. Nikdy jsem, jako asi jo, z praku, jo, to jsem střídala, ale ne zrovna s melounem. Navíc škoda melounu, jakože fakt extrémně škoda melounu. No a určitě, no. Já už si tady kapuju. A proč si kupuješ ty ostatní věci? Zbytečný. Žádný zbytečný, ne, šup, ne, ne, víš, už, má, hele, už máme zelenou střechu, vidíš, kousek ní střechy už je zelený. Ale už je tady zase ten parchant. No, vidíš, jako přes pomáhat. Ne. Je. Ale divný, že zase umřela. Není to divný? Já nevím. Možná nějaká tím líp? Divná. Možná tím líp, Vendo. Asi se mě lekla. A jinak tady potom můžeš mít peta moči. Hustý, myslíš si, že jako třeba se to uchodí nebo tak? Já nevím, ty to musíš koupit za 5 kilo. No já to koupím, neboj. No jenže ty až, až na konci. Ty vogo, tady to stojí 2,5 tisíce, jo, koupím no, to. No, musíš to koupit teď, to je ono. Prostě nejdřív spodek, potom jdeme dál. No, vidíš, už mám trávu, takže jdeme dál. No ne, dál ještě koupit to, když to je levný, žišmarja. Jak levný, na to nemám. Ale máš. Proč máme, ty vole, to mě tak vždycky strašně tak mrzí, jak to máme vždycky oba dva úplně stejný, to je úplně pak zbytečný to kupovat a může to kupovat jenom jeden, či jo? Jo, jenom já, viď? Jo. Vždycky ne. To kupuju já a ty ne, tak výjimečně to je prostě naopak. A víš co, hele, ty si tam nech melouna a já si teda našetřím na tu katánu. Dobře. Jo, jsem ráda, že jsi jo, v pohodě, já si to vezmu od tebe, dobrý, jo. Nevřič, jo, právě, přesně tak, úplně zbytečný, aby jsme každý kupoval, v podstatě to stejný, tak aspoň takhle bude mít výhodný, že každý si koupí to, co chce a nemusí do toho vkládat tolik věcí. Máme jí zelenou, Vendo, čum na to? A už i toho peta mi můžeš koupit. To nemám už tolik peněz. Jak nemáš, to máš mít. No, až teď tam. Počkej, ale... Jo, on za tebou chodí. To je hezký, tak to si nechám. Takový celkem roztomilý bych řekla. No a kolik potřebujeme? 2000? Celkem dost. Ne, liter, když potřebuješ, co děláš? No právě, to nemám. No a tak já mám. To nemám. Nemáš to mít. Já už si to kupuju. Ale je mi to jasný, já už taky. A nahoře můžeš koupit za 1500 čokoládové moči. Hustý. Počkej, proč tady už taky něco nevydělávají? To je úplně kradení peněz. To člověk zase musí šetřit 1500. Proč to nemůže být rovnou 2 v 1, že za 1000, když si koupíte konvejer nebo jakoby ten pás, tak rovnou tam je i něco, klidně i to, co byste mohli klikat, abyste mohli rovnou vydělávat a ne znovu musíte čekat na peníze. Protože to je kradení peněz. Možná jsem trošku náročná, ale bylo by to rovnou jednodušší. Jo, to je pravda. Hele, tak já už jdu koupit teda, jo? Si to koup. Ježmáte, to vypadá kokos. Ale taky lidi, jako je pravda, vlastně je to čokoládový, viď. Když někdy takhle hrajete, pokud jste někdy hráli nějaký takovýhle Tycoon pro dva a byli jste vlastně, obě dvě části jsou úplně stejný a když jste to s někým hráli, tak jste se takhle přidáněli jako my většinou s Vendou? Já doufám, že jo, že v tom nejsme sami. Myslím si, že asi určitě. Jako, že jsme v tom sami, nebo že určitě se s někým předhánějí? Že se předhánějí. Já doufám, že jo. A děláte dobře, protože je to super. A další stojí teda 2000 a je to banánový. Já už to jdu koupit. Si to kup. Mám banánové moči. Ale je to divný, že jako povrchově je to banán. Vevnitř to vypadá jak, já nevím, prostě bílý, no. No jasný, to je vždycky takový to. No, teďka jsem se flákla do brňavky. Chápu, no. Ale už stojí 60, což je celkem dost. A pak máme green tea moči za 3,5, což už je dost. Takže matcha. Asi jo. Tam máš pak i třetí patro a tam má úplně třeba světle zelený, světle modrý a fialový hustý. Řekla bych, že taky mastný jako prase. Určitě. Ale vypadaly hezky. Teďka už je takový blbý, že už musíte trošku jako čekat nebo vydělávat, než se vám vydělá vlastně na ten další. Už je to takové zdlouhavější. Ale tak to nevím. Já už to jdu koupit. Ježišmarja, jak si to běž koupit, boha, nemusíš mi to vždycky hlásit. Chápu, že tě a to baví. A proč ne? Jo, děláme to dobře. Super. Já se těším, až Vendo začne kupovat něco jiného, já to kupovat nemusím. Ne, já to kupovat nebudu. Tak já taky ne. Jak jakože ne? Tomáš. Ne. Lesknu tě. Ne. Tak máme teda karamelový moči, což bude asi takový lehce světlejší než to čokoládový, bych typla.
takový. Jo, taky jo, oranžová bych řekl, no. Maki, Maki, já už to mám koupený. Mně to jasný. Já ani nevím, kolik teďka stálo. Pětku? Já už jdu taky. Jo. Ukáž karamel. O, teď budem kupovat moči upgrader. No, jo, vidím, ale teda ten karamel, to mi nepřijde jako moc karamel. Mně taky ne, mi to přijde, kdyby to bylo hrozně béžový, no úplně no, taky no, hrozně do béžova to je takový. Jako až jako tmavší pleťová, to je jak já, tak moje kůže. Tak to je divný, když se porovnáváš se vidíte, sebou. Dost podobný to je. Třeba ty lidské moči. Fuj. Kolik stojí ten upgrader? 5,5 sakra. Když to je málo. Jo, až jako má, jo. Tady je, proč je tady Tomáš? Jo, nevím, on tady je furt za sklem, připadám si, jak kdyby nás pozoroval nějaký pedo. Ježišmarja. Ne, jako fakt vypadal to jak třeba v Simíkách, když tam máte, no to je jedno. Tak co? Musím koupit. Taky hezký růžový. Ale to moči. Teď má takovou divnou jinou strukturu. A jo, to vypadá jak skytlska. Jako jo. Vlastně to má takový tvar skytlsky, akorát jako jak kdybyste do ní dlábli takovou divnou lžičkou, kdyby to bylo jako měkký. Jinak, já jdu, počkej. Konečně něco jiného kupovat? Já jsem venku chtěl koupit trávu, ale ono to je za litr, takže to kupovat nebudu. To je moc drahý. Ale jdem koupit nějaký volsy, second walls tady máme. Za 6 to nemám. No ale to už musíš koupit. Jo, ty kupuješ zbytečnosti teďko, víš o tom? No a co? To musím taky koupit. Jo, jasně. Na to jsem hold neměla, prostě 6000 je 6000, to je hodně peněz. Jo. Yeah. Protože dokonce ten upgrader není i dole, když je nahoře. To no, nedává smysl. Já bych spíš bral, kdyby nahoře bylo to sbírání prachu, aby jsme nemuseli chodit dolů jak no, dementi. To je taky pravda, to je taky pravda. Takový to v každém patře by to mohlo být a i ten upgrader by se tady jako hodil, jo. Prostě jako tyhle ty jsou takový jako malý plívy. Zbytečný. Jako jo. Takový to drobný. Hodně. Mám. Drobný. Jo, jo. Tak. Sklo mám. Teďko okay. Nějaký detaily za 7, ježišmarja. Detaily? K čemu ti budou nějaký detaily? Nevím. Jako pravděpodobně si myslím, že to jako dneska nedohrajeme, jo? To říkám už na rovinu, protože to bylo extrémně dlouhý. Ale trošku mě mrzí, že já chci vidět ještě to třetí patro. Mendo, kolik máš peněz? Já už málo, já kupuju, já jsem koukal, že ty vůbec nekupuješ. Víc jsem říkal, že ještě tříbe. Já mám 20 000, počkej, to co chci koupit? Tohle chci koupit? Ne, to jsem nechtěl koupit, ale to nevadí. Nejlépe kup všechno, co tam máš. Proč tam máš Tomáše u sebe? Nemám páru, on tam prostě nějak vyskočil. Jak se tam sakra objevil, když nemám máš všechny věci? Nemám páru, jo, a on teď chtěl jít ke mně a umřel. To je hustý, že vlastně jako nesmíte jako zajímavý, divný, zajímavý, nevím teďka, jestli to je to nebo to. Maky, bejt tebou šetřím, protože třetí patro stojí 10 000. Ježišmara, šetřím celou dobu, už peníze nemám, já nevím, co po mně chceš furt. Aha, a tady potom můžeš mít druhýho beta prej za 4,5 000. No, toho kupuješ ty. Jak já? Já jsem koupila jednoho, ty kupuješ toho druhýho. No ale já nechci kupovat. No tak hol, druhýho beta mít nebudem. Ne? No, asi ne. Asi ne. Hold smůla. Tak teďka zase já musím šetřit, protože mám jenom 6 000, jo, všechno jsem utratila. Sice jsem koupila zbytečnosti trošku, přísahám, teda jako vidím, jo, ale tak... Jako ono to jako jinak nešlo. Za 6, druhý patro, tak to není až tak moc, tam byly dražší věci. OK, no tak já toho druhého peta teda jdu koupit, no, co mám s tebou dělat? No, si myslím. Tak. Počkej, a kde je ten druhý? A je třeba růžovej, nebo tak? Já ho nemůžu spavnout, já nevím, jak to funguje. Počkej, 4. Tak ho můžeme mít jenom jednoho. Jako tak proč jsem se kraje jako k nabídce jako druhej? Teď má jinou barvu. Já nevím. No tak to je trapný, já chtěla mít armádu těch petů za sebou. Kdo by to nechtěl? Ty jsi to chtěla mít jako ve Slime Rancheru, viď? Ty slimíky tam. Jo, hlavně, že tady můžete mít dvě. Co si potřebuju? Za 10
další ten pás, ale chvilku si počkám, protože rovnou chci koupit i rovnou něco i nahoře, protože ten je pak zbytečná cesta nahoru. Říkám si, že když si vezmu 20 000, tak si myslím, že to bude málo, takže tak o 2 000 bych chtěla mít víc, takže tak 22. Já tam mám, ušel. Dobře, já už to mám. A hned první je zářící moči, které stojí? Je 10 000. Taky? Jako 10 a 10? Ano. To je celkem trapný, ne? No, v pohodě, no. To je celkem trapný, ojo. A jaký to je, já chci vědět, jaká to je příhuť, já jsem si toho nepřečetla. To nevadí, no. Další stojí teda... Jako, myslím, že to byl nějaký sparkling, jakože zářící, nebo co okay. Blištivé. Já si, že tady je strašně divný, blbě udělaný to schodiště. Já nechápu vždycky, koho to napadá. Že tady vždycky, jako kdybyste chodili v realitě, jo, tak takhle to musíte celý obejít a jít tady nahoru, po schodech. Hrozně zlouhá cesta. Hrozně. A jako chápu, nutí vás to, abyste celý teda obešli, ale je to úplně zbytečný. Úplně no, proto zbytečný. Jsem říkal, že by bylo lepší, kdyby tam právě bylo něco, no. Jakože by to bylo v každém patře, jakože tam můžeš sebrat ty peníze. Jo, to jo, ale jako, než jako by, takhle. Když jdete dolů, je to jednoduchý, rychlý, ale když jdete nahoru, je to celkem složitý, protože to vůbec nedává smysl, ty schody. Takže... No to jasně, jo. Takže, tak ještě. Oh, mám něco dřív než Venta, mám krásné modré, takže glow, tam bylo, radioaktivní za 35 000 se zbláznili. No, to bude na dlouho. Se zbláznili, ne? Úplně, jakože... Na to, že ten modrý stojí jenom 250, tak je to přehnaný. Už se pomalu blížím k 25 a celkem mě zajímá, jestli tam ještě další, protože kdyby jo, tak by mě to celkem naštvalo, protože bych ho chtěla ještě koupit. Kdyby ne, tak si myslím, že bychom to asi ukončili, protože vlastně to nemá smysl to točit dál, když to je furt to stejný, že jo? Znáte to. Takový to, ráda si to vždycky vyzkouším, ale tím to taky končí. Pak je tady Omega moči, jak vypadá Omega? Sakra, proč tamhle ještě tu Omegu nemají? To já bych řekl, že bude takové svítivé fialové, ale uvidíme. Ne, vlastně tady to hraje jenom sám, takže vlastně on ještě Omegu nemá. No tak co to je? A za 50 000, kdo tady na to chce sakra čekat? Ale tak to bude v pohodě, protože jedno to zelený, to radioaktivní, tak má 500. No dobře, tak ještě na to si počkáme. Máky, kdo má 50 000? Já. A je to oranžový. No logicky, když se to jmenuje, aha, Omega, tak nic. Co smysl, jestli se to jmenuje? Ne, třeba něco s oranžovou právě, jako pomeranč nebo nic. Sakra, proč tam třeba není pomeranč? Nebo citron? Ale jo, gigantický čuma. Jo, to jo, a stojí tisícovku asi. Moc tam to číslo není vidět, ale vypadá to jako tisícovka. To bychom teoreticky mohli postavit i ty stěny, protože já už mám 24 tisíc. Že bych to postavil, jenom v rychlosti, aby jsme zjistili, jestli náhodou... No, no ještě tam není jako jedno patro. No, právě. Ale jako zkusit to můžem, jako je pravda, že 20 000 stojí tohle a stojí další, stojí 35 000. Proč sakra sklo stojí 35 000? Ježišmen, to máš tady zase je. Co tu zase chceš? Nevím, zjevně se pojď sem. Pojď sem. Hodím po tobě meloun. Zjevně si vlastně zabil melounem. Tak, jdem koupit sklo a vlastně by se nám už díky tomu sklu mělo ukázat teda, jestli tam budeme mít třetí patro nebo další patro nebo ne. Třetí detaily tady jsou ještě. Tak ještě detaily, no, bohužel. Jako je pravda, že teďka už to jde jako rychle, ale protože nekupujeme zbytečné věci. Takže jakoby zase jako šetříte jako rychle, ale nemůžete kupovat zbytečné věci, jako jsou různý petové, které vlastně nemůžete mít. Třetí patro, třetí roof za 50 000. Ono to se dalo očekávat, no. Já nevím, no, jestli by tam bylo ještě jako jedno patro, co myslíte? To vypadá to hezky. Teoreticky to může být jako do nekonečna, a sakra, proč tam má nějaký ostrov? Neříkejte mi, ostrov? Že to ještě jako tamhle pokračuje na nějakém ostrovu. A jo, asi bude. Ježíš Maria, no nic, já bych to tady asi ukončila, protože to je podle mě zase nekonečný, strašně moc. Budete to mít v popisku videa, kdo má rád tycoony, a nebo nevíte co hrát, chcete mít něco poklidného, tak klidně si tohle to zhrajte, jako špatný to není. Ale vlastně to můžete hrát i v jednom člověku, takže tak. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.